Firma Filament PM mi poslala na vyzkoušení jejich nový recyklovaný filament RE PLA+, a to rovnou v balení třícívek označený jako Builder Pack. Pokud vás zajímá, jak špatný tento filament je, pokračujte ve sledování tohoto videa. Značku Filament PM znám již velmi dlouho. Některé jejich filamenty mám stále ještě doma a určitě jste z nich viděli výtisky v předchozích videích. Zpět ale k této recyklované novince. Balení Builder Pack obsahuje tři cívky tohoto recyklovaného filamentu. Kromě cívek samotných zde byly dva informační letáčky v českém a anglickém jazyce. Na těchto letáčcích se ve velmi zkrácené podobě dozvíte pár informací o tomto filamentu, ale užitečnější bude podívat se na stránky výrobce. Jako své shrnutí bych řekl, že tento materiál je v zásadě identický jako PLA+. Zajímavější to začne být až v sekci o výrobě tohoto filamentu a jeho finální barvě. Pojďme si teda něco o výrobě tohoto filamentu říci. Každý výrobce filamentu dbá na kvalitu filamentu během jeho výroby. Pokud finální cívka neodpovídá požadovaným standardům, je tato cívka vyřazená a vůbec nejde do prodeje. Co s takto vyřazenou cívkou? Firma Filament PM se rozhodla filament z této cívky rozdrtit a vytvořit z ní granulát pro nový filament. Pokud jste tedy doufali, že se jedná o recyklát například z nepovedených výtisků, tak vás bohužel musím zklamat. Můžete však vrátit prázdnou cívku a firma vám za to přičte body pro příští nákup. Celá recyklace je zde o tom, že firma zbytečně nevyhazuje nepovedený filament. Naopak, snaží se mu dát druhou šanci. Nový filament je složen z několika nepovedených a tak jeho kvalita již nemůže být tak dobrá, jako je kvalita nerecyklovaných filamentů. Teď se bavím hlavně o barvě a její stálosti. O čem se dokonce sám výrobce zmiňuje na svých stránkách. Na druhou stranu, výrobce si toto všechno uvědomuje, proto také snížil cenu tohoto filamentu. Místo 2 kg nerecyklovaného filamentu můžete mít 3 kg recyklovaného. Pokud pro vás barva není na filamentu to hlavní, je tento filament pro vás opravdu výhodná koupě. A pokud vydržíte až do konce videa, tak se dozvíte, jak od firmy Filament PM můžete získat tento nebo i jiné filamenty ještě levněji. Nyní se ale nabízí otázka. Jak dobře se tento filament vlastně tiskne a k čemu bych ho mohl použít? Filament je dodáván v znovu uzavíratelném sáčku spolu s pohlcovačem vlhkosti. Na první pohled vidím, že návin filamentů není až tak pěkný jako u jiné cívky, kterou jsem také obdržel. Zásilka, která mi přišla, totiž obsahovala 4 cívky filamentu. Čtvrtá cívka byl transparentní oranžové PETG, o kterém je i zmínka na příbalovém letáčku. Návin je přesto pěkný a neměl by mít žádný vliv na kvalitu tisku. O čemž se hned přesvědčíme. Jeden z prvních a vlastně úplně zbytečných tisků byla lodička Benchy. Tu jsem vytiskl i z jiného PLA a PLA+, od firmy Filament PM, abych ukázal rozdíl v kvalitě tisku. Jak můžete vidět, kvalita se vlastně nijak nezměnila. Další tisk byl prototyp tohoto stativu pod kameru. Na tisk prototypů, které tisnete rychle a kde vás nezajímá barevné provedení, je tento filament naprosto perfektní. Jako další a užitečný tisk jsem zvolil tento držák brusného papíru. Nikdy bych nevěřil, že tato velmi jednoduchá věc mi tak moc ulehčí život. Po dlouhé době přemýšlení, co dalšího vytisknout, jsem se rozhodl pro drobet náročnější projekt. Alespoň tedy v mých očích se jednalo o náročnější projekt. Jednalo se o masku, kterou jsem rozdělil na 3 díly. Nikdy dříve jsem netiskl model, kde by bylo potřeba něco lepit a následně brousit a barvit. Jak ale vždy říkám, i nemožné je možné. Pro ukázku rozdílnosti barevnosti jednotlivých cívek jsem každý díl vytiskl z jiné cívky. Díky mé neznalosti tisku takovýchto modelů jsem samozřejmě udělal několik chyb. Nejdříve to začalo špatnou orientací modelu na tiskové podložce a málo detailní výškou vrstvy. Což pro mě ve finále znamenalo spoustu a spoustu broušení.
Pokračovalo to neznalostí práce s brusným papírem na plastovém modelu, práce s akrylovými barvami ve spreji a vlastně skončilo to mojí netrpělivostí a neochotou dělat věci pomalu a v klidu. Když se ale podíváte na výsledek, asi se mnou budete souhlasit, že to nedopadlo až tak špatně. Za což samozřejmě nemohl filament, ale mé ruce. Pojďme se ale vrátit zpět k hlavnímu tématu tohoto videa. Tím byl tento recyklovaný filament. Tisk z něj byl stejně bezproblémový jako z jakéhokoliv jiného od firmy Filament PM, který jsem měl doma. V době vydání tohoto videa a při objednání BuilderPack balíčku byla cena přibližně 420 Kč za kilogram. To je opravdu velmi dobrá cena za filament od této značky. Pokud si chcete tento nebo kterýkoliv jiný filament od firmy Filament PM vyzkoušet, můžete k tomu využít můj slevový kupon a hned ušetřit dalších 7%. Filament za tuto cenu je pomalu krádež za bílého dne.